No jako Big Win. Wow, kamo sedmičky s Double Wildem. Jen jeď. Wow, OK. Route 81, já prostě vím, proč ten automat hraju. Jako těch náznaků je tady víc než dost. Yes. Dámy a pánové, máme toho tady. Jen přece jsme se nakonec dočkali, díky bohu. Takže pojďme se na to pustit. Tak, teďka se nám losuje co? Násobitel. Tak to nevypadá vůbec špatně. Kámo, stůj, stůj! Na. Mně se chce brečet, já už jsem si myslel reálně, že to je třeba 12. 12x a ono prtno. Tak teďka doufám, že se dostaneme do další úrovně. To snad musíme, ne? Hezky. Pěkně to padá, hnedka dej další. Dej mi hodziny. Prosím pěkně. Hned ale. Hněď. Výhra bídná. Já mu přestaň. Díky. Tak jo, máme tam plus ještě jedny k dobru, to se hodí. Tak, pojďme to zvětšit. Aspoň 6. Takovej průměr. No, tak to je zase na prd, jo. Co to je? Tak jo. Ale pořád máme šanci to nazbírat ještě jednou. Potřebujeme 2 hodiny. OK. O 2 hodiny. Easy. Krása. Dámy a pánové, co to vidím? Normálně 3 jakoby retrigy. Zajímavé. Otázkou je, jestli toho dokážeme využít. Hezký. Tak jo. 9násobek, to už vypadá o něco líp. 3 spiny, 3 hodiny. Je to reálný, za mě ano. Ale hlavně by to chtělo nějaký big win. No, moc dlouho to netrvalo a máme ho tady. Kolik to bude, kámo? Ukaž, ukaž. 300, co? Hezký, jede to. Reálně tolik bych nečekal. 400 pádio za 3 tady vole shedlocky, pustý. A tím končíme. OK, 540 korun. Tak pojď, hnedka. Hnedka ještě jeden. Hezký a pojď, 5. scatter. Prosím, kámo, škoda. Ale i tak 100 korun máme hezky doma a bonusák jak by smrt, takže perfektní. Dáme 10. Budeme riskovat. Jediný, co my potřebujeme, tak je jeden extrémně povedený spin. Jo, tohle je prostě bonus o jednom dobrém zatočení. Krát kolik? 20. Big win hnedka na první točku. Paráda. OK. 420. Tak snad to nebude všechno. Pojďme propojit nějakýho draka. Prémiovýho. Samozřejmě s okem, ať aktivujeme násobitel. 20-20, to je zajímavý. Ale chtěli by to ještě víc, že jo? No ty desítky, ty vole. Nabídnul bych si. No tak, pojď. 3 spiny ještě zbývají. To zvládneme. Poslední točka, držte palce. Ty vole. Ale 520. Není to úplně stejná výhra jako z minulého bonusu, nebo o 20 méně. Pojď, pojď, pojď. Yes. Kámo, já jsem vám to říkal, chat. Ten z vás do mě poslechl, tak se teďka píská. Pojďme na to. Tak, perly moje. Nebuďte zlí, jak většinou bejváte. Tak, začátek skvělej. Retrick by se šiknul, ale nebude. Jo, dobrý no. Ty valy měly být na začátku, a ne takhle u konce. No, OK, aspoň něco. 180, ale pojďme ještě přidat nějakou výhru, prosím, no tak. To nemůže být všechno. A nebo taky jo. Tak, tohle byla tragédie. Toto vážení. Kolik v nich máš, kámo? Prosím. Jo! Easy do 10 spinů, je to tam, dámy a pánové. Tak tohle bylo extrémně rychlý. Let's go. Skull Bonanzo, docela po dlouhý době se vidíme v bonusu, tak pojď nesklamně. Hnedka Wild. Tak klasika, malý věci. No nic, takovej úplně normální bonus. Takovej skript, no. První 2 spiny nic. V jednom spinu vám pak padne Wildcard 2 většinou a pak máte smůlu. Tak tohle je tragický, no.
OK, spin navíc se hodí. Ale rozjeď to ještě trošku ve stylu, prosím tě. OK. Dobrý rozpoložení. Ale chtělo by to wild sem takhle dolů. Který asi nepadne, no. Máme smůlu. No, jak rychlej ten bonus byl, tak stojí za hovno, teda musím říct. To je škoda. Poslední točka. Tak to je tragický. To je hodně špatný. Tak pojď. Bum. Yes. Aspoň mystery. Dobrý symbol. Ne třešně a hrozny. OK. Stůj. Dobrý. 200 korun. Pojďme ten bonus koupit. A musíme se pomodlit. Bude fakt dobrý. Fakt jako hodně dobrý. Nicméně. Prosím. Dobrý free spiny. Velký násobitel a velký level. Prosím, prosím. To nemusí nutně znamenat nic špatného. Ale tady asi jsme v prdeli. No nic, hele, protočíme level. A ne jedna hlavně, ty vole. OK. Upgrade. Trojku asi bereme, protočíme free spiny. Jako reálně, pokud třeba padne 12 free spinů, tak to nemusí být nutně projeb. Tak tohle asi projeb bude. No nic, bereme to. A vidím to tak, že pak koupíme ještě jeden za 5 kilo. Pokud se nám alespoň těch 500 korun vrátí. Tak nějaký mystery hnedka za začátku. Devítky, tak to je mazec. Ale, ječka, ačka. To je takovéhle propojení v horním řádku. To jsem nezažil. Wildy, OK. Káčko, třetí válec. Taky možnost. To je zase tragédie, ty vole, co to je? No, aspoň máme mince. Jako, tohle nemůže být všechno, ne? Tohle nemůže být všechno. No, si myslím, ty vole. Větší bída nejsem čekala, to teda. To ani není možný, ne? By to bylo až takhle špatný. Tak za killčo koho píš, ty vole, to ani nepíš, fakt. A takových věcí se ani bavit nebudeme. Kvéčka. 244. Desítky. Byl top symbol. OK. Comeback. Comeback is real. Big win. Wow, wow, wow. Poslední spin, dámy a pánové. Bojím se toho. Ty vole. 369 korun. To si ze mě někdo dělá bláznina.